Pozorní diváci jistě poznali, že jsme v Muzeu o Pojzerské galerii, stále ještě v obklopení obrazů Michala Tomka, ale už za pár dní se to změní. Blíží se nám Vánoce a s nimi se samozřejmě blíží taky Vánoční jarmark. Vánoční jarmark v muzeu je tradiční akce, kterou děláme každý rok, letos 30. listopadu. A vzhledem k tomu, že máme nahoře zapůjčenou takovou atraktivní výstavu, která se týká středověku, tak jsme se rozhodli, že i ten Vánoční jarmark trošku zabalíme do takového středověkého hávu a proto jsme se rozhodli i udělat doprovodný program, šermířská vystoupení a i nějaké hudební programy dětí základní umělecké školy. Takže letošní Vánoční jarmark bude takový středověký. A termínové to vychází jak? 30. listopadu v sobotu od 9 do 16 hodin. Jarmark se tohle tradičně nezdrží dlouho. Co bude následovat mu potom? My navazujeme na poměrně úspěšnou prodejní výstavu umění, kterou jsme zahájili v loňském roce a děláme ji i letos. V prosinci, od 6. prosince zde bude zhruba 50 uměleckých artefaktů, ať obrazů, grafik, tak taky taveného skladu různých autorů k prodeji a my vlastně umožňujeme jak autorům, tak i sběratelům jednak své věci prodat a jednak také si nakoupit jako třeba investici velmi zajímavou do budoucna. Jednotlivá, prodej, jednotlivá prodejní díla uvidíme až přímo na prodejní výstavě nebo se můžeme podívat někam už předem. No, pro ty, kteří budou spěchat, což je důležité, protože každá věc je pouze originál a zastoupená v jednom kuse, takže bude dobré být rychlý A proto vlastně umístíme na konci listopadu katalog už na webové stránky, aby si ti největší zájemci mohli vybrat velmi rychle a dopředu tohle je jeden z artefaktů, který se zde bude prodávat. Je to kolekce z železnobrodských skláren, kolekce taveného skla a tohle je zrovna podle autorského návrhu dnes už velmi proslulého výtvarníka Ronyho Plesla. A my ty věci zde máme v komisním prodeji, takže vlastně pro nás je to i důležitý příjem. Takže každá věc, která se prodá, tak je i přínosná pro náš provoz.